Dobrý den, ještě tomu dáme minutu, ještě čekáme na jednoho člověka. Měl by nás být dohromady 10. Tak já myslím, že můžeme začít, když tak se připojí k průběhu, ať se tady zbytečně neblokujeme, takže rozjeď to a... Dobrá, tak já vás všichni vítám, vítám vás oba, mám tu svého kolegu Romana, oba dva se zabýváme robotelem a výukou spojenou s ním. Dneska vlastně celý webinář je založený o tom, abychom vám ukázali, jak s tím programem pracovat z domova, a vy, abyste využili to rozšíření toho programu, a to je ten Smart Class Plus Homework, který vám umožňuje pracovat se studenty vzdáleně, to znamená z domova, a studenti můžou plnit úkoly, které mohli plnit v rámci výuky ve škole. Aby vám to fungovalo, tak k tomu potřebujete, proto abyste s tím mohli pracovat z domova, tak potřebujete mít určitě nainstalovaný, tady jak vidíte u mě, Media Teacher Mat, to znamená ten mat, abyste měli taky nainstalovaný na svém počítači. A to znamená, že byste všichni měli mít tuhle tu možnost. Pokud je tu někdo, kdo tu možnost nemá, tak mě stačí napsat do chatu, a nebo můžete využít mikrofon, si zapnout a skákat tam do toho. Vždycky s každým projektem máte určitý licence navíc, který máte k tomu, abyste si mohli nainstalovat na svý domácí pracovní počítače. Tak, dále, aby vám to fungovalo, tak na stránkách školy, já například najdu na stránky mojí školy, kde učím v Karani, tak. Aby to fungovalo, tak na stránkách školy máme tady odkaz Homework, digitální jazyková laboratoř, a máme tady dva odkazy. První je k přihlášení učitele. To znamená, že učitel, ačkoliv je to pro vás víceméně zbytečný, protože pokud máte nainstalovaný ten Smart Class, máte tak ten primárně k tomu, abyste, které můžete tvořit cvičení. Takže stěžení je odkaz pro studenty, a to tady máme SC plus Homework Math Student, aby se mohli studenti přihlásit vzdáleně z domova a mohli využít, mohli plnit vaše cvičení. Tak. Pokud byste měli jakékoliv otázky k nám obou, tak opravdu stačí si zapnout mikrofon a začít mluvit. Tak, já začnu s základem, jak bych s tím já pracoval, to znamená, otevřel bych si MAD. Já bych Jakubo, jenom chviličku pro ty účastníky, kteří třeba ten systém neznají, máte tam ovládací lištu dole a zapněte si tu bublinu, ten chat, a případně pište do chatu a tam můžete sledovat i co píší ostatní uživatelé, třeba tam budou i nějaký zajímavý dotazy pro vás, takže když si dole najedete na tu vaši nabídku těch funkcí, tak jedna z nich je taková ta bublina mluvící, tak tam, když si ji zaktivujete, tak se vám zobrazí chat a můžete přispívat do chatu. Tak, děkuju, určitě. A takže, tady když vidíte, já jsem si otevřel ten Media Teacher a tady vidím uživatel a heslo, je to samý, protože je to připojený k serveru školnímu, to znamená, že veškerá hesla, které nastavili, tak platí. Jo, i z domova,
to stejný platí pro studenty. To znamená, tady vidím i to zelený, vidím tady, že mám homework server, že je že v pořádku. V případě, že by mi svítil šedě, nebo jo, nesvítil by mi zeleně, tak je něco špatně a to znamená, že to není propojený, nevidí to. Jo, to znamená, že by to nefungovalo. Takže teď je to zelený, takže já se přihlásím na svůj účet. Já tady doplním, někdy to trvá opravdu třeba půl minuty, než se vám to propojí, takže no. Opravdu čekejte na to zelený světlo, jo, nemusíte to vzdávat rychle, protože opravdu záleží to na vašem připojení do školy, jak to tam máte rychlý a někdy to opravdu trvá řádu desítek vteřin. Ano, a k tomuhle já jsem se chtěl vyhnout a proto jsem se ho už otevřel, ale pokud bych ho teď vypnul a znovu bych si ho otevřel, tak mi to bude trvat pár sekund a ještě mi to například se mi ještě ukáže, že neodpovídá, jo, a potom nechám to chvilku a pak už se mi to, pak mi to zelená, je to připojený, můžu se přihlásit, takže takže ačkoliv on ten totiž je to takový zvláštní, on ten mat, anebo obecně ten robotel, když takhle zrovna cestujeme po těch školách, tak všude je to trošičku tak jako jinak a všude to reaguje s trošičku s jiným zpožděním, nebo jo, takže toho se nebát. Takhle, tak jak vidíte tady, já mám takhle, jsem si vytvořil takový základní jenom účet, abych vám ukázal. Mám tady kurzy a třídy. Takže například já budu chtít připravit pro šestý ročník, mám tady třeba druhou, učím ve dvou šestkách například, dobře, tak jsem si tady připravil grade 6, to jsem si tady připravil schválně, jinak bych se přihlásil přes 6B, tak přihlásím se do té třídy. Já tím pádem nejprve si vyberu třídu, se kterou budu chtít, pro kterou budu chtít tvořit úlohy a kterou budu chtít vlastně ty úlohy zadávat. Tak, teď jenom abych se dostal k základní. Ještě, tak, tady vidíte, že mám hnedka první, mám vytvářet, importovat materiály, zadávat úlohy, kontrola výstupy studentů a spravovat seznam studentů. Tak, nejprve, aby vám to obecně fungovalo a studenti se přihlásili, tak je potřeba, abyste měli samozřejmě studenty už přihlášený. Pokud to nemáte a budete chtít využívat ten homework, tak jsou dvě možnosti. Jedna možnost je importovat seznam studentů přes CSV soubor a k tomu bychom se dostali později, a nebo přidat studenty ručně. To znamená, v tuhle chvíli já jsem například student 1, abych vám ukázal, jak to funguje z pozice studenta, tak jsem ho přidal ručně. Takže pokud to takhle, pokud nemáte třídu, který máte přidaný studenty, tak jedině buď ručně, anebo importovat seznam studentů přes CSV soubor. Tak. Já půjdu na to zadávat úlohy, protože to je vlastně teď moje taková knihovna. To znamená, že já mám vytvořený, na jedné straně mám soubory, ze který jsem použil k tomu, abych vytvořil tyhle ty úlohy. Tady mám seznam úloh, který já budu chtít těm studentům přiřadit, aby mohli pracovat na dálku. Jak to udělám? Přetáhnu, vidím tady, že mám organizace úloh. To znamená, že já ty úlohy vlastně mám možnost řadit do lekcí. To znamená, že například já budu chtít studentům poslat tyto úlohy a ještě budu například chtít rozdělit do lekcí. To znamená, že já si například s přetažením se přetáhnu. Tak tady připravím, já to občas se vám stane, jak vidíte tady mě, že já to přetáhnu a teď se mi to tady jakoby sekne, nebo mi to tam zůstane. Že já to znovu vezmu a znovu tak, aby to bylo, aby se to zbarvilo. Tak, aby se to označilo. Takže znovu je to označený. Tak, přiřadím. Tak, teď já můžu přiřadit další, třeba do lekce, do druhé lekce. Teď zase naší lekce. A já vám řeknu, proč jsem to takhle udělal. Tak,
teď, já to mám rozdělený. Buď to mohl jsem například, pokud bych chtěl všechny cvičení najednou poslat studentům, to znamená těch, mám tam šest, takže těch všech těch šest, takže bych si přetáhnul a dal bych se do té první lekce a poslal bych jako soubor jako první lekce šest cvičení, se kterými by pracovali. Ale já například zatím nebudu chtít uvolňovat, protože budu pracovat dopředu, takže já jim třeba zadám lekci jedna, zadám jim na dva dny například, nebo na jeden den, druhý den zase jim třeba zadám lekci dvě, druhou a zase lekci tři uvolním později. Tak, jak jim to vlastně uvolním, aby mohli ty lekce vidět na svých účtech? Poklepu si na lekci první, kterou já budu chtít, já si samozřejmě můžu hnedka první, mám tady vlastnosti lekce, můžu si ji přejmenovat jak chci. Pokud jedete podle učebnic, tak můžete si to pojmenovat přesně podle těch názvů ty lekce a k tomu vlastně tvořit patřičné cvičení úlohy. Tak a mám tady možnost, jak to zadat. Buď to ručně, anebo je tady možnost časovač. Ten časovač, přiznám se vám, nepoužívám, ale hodí se v případě zrovna v tomhle období, pokud budu chtít studentům dopředu připravit dopředu připravit práci, tak aby se jim ty lekce, což můžete, kdy budou aktivní, to znamená, já je přiřadím a tam například budou aktivní začnou být aktivní až třeba za týden, jo, takže k tomu je dobrý ten časovač, tedy nastavím si datum od do přímo čas, kdy budou přeřazeny ty úlohy a čas, kdy nebudou aktivní. To znamená, že ten student v momentě, jak nebudou aktivní, tak ten student je neuvidí a nemůže s nimi už pracovat. Tak, ale já ho teď v tuhle chvíli budu zadám ručně a mám tady tři nepřiřazeno. V tuhle chvíli vidíte, že všechny moje lekce jsou šedý. Když tam zrušit, tak jsou už takhle šedý. Ten pruh je šedej. Když si vezmu a budu chtít, nejprve, aby byli aktivní, tak je přiřadím. Dám tady přiřaď. Tím se mi ty lekce přiřadí a vidíte, že jsou tady zeleně. Tak. A teď student, když se přihlásí na svůj účet, to vám ukážu, tak uvidí tyhle ty tři úlohy, uvidí jako přiřazené. To znamená, že já pokud tady se přihlásím, půjdu přes stránky, jsem student. Teď se mi objeví, protože už jsem to už připravil, tak student, když se přihlásí, tak se tam objeví hláška, že se to neotevře, protože není tam přidaný ten povolený ten flash. Vy ho musíte povolit, aby ten doplněk, aby se vám to otevřelo. Tak, teď tady mám student, takže já jsem mu tam nastavil student 1, a jestli taky student 1. Tak. Vidíte, že taky mu to tady svítí zeleně, to znamená, že to je připojený, komunikuje to s tím serverem. Tak. Tak a teď vidíte, že jsem přiřadil a dovolil mu vypracovat lekci číslo 1. Student posléze má možnost. Tohle je švatelský prostředí toho studenta. Student tedy poklepe na první možnost, první úlohu a začne pracovat. Student potom, až přiřadí a dokončí tu danou úlohu, tak dál dokončil jsem úlohu. V případě, že nedá dokončil jsem úlohu, tak se vám to neodešle a je to vrný, jakože ten student tu úlohu nevypracoval. To znamená, pokud by teď dal zavřít a rozhodl se, dobře, teď nechci dělat, budu to dělat až zítra, mám k tomu prostor, zítra, tak si to znovu odešle a dostane se. V momentě, kdy vám to odešle, tak už nemá možnost se k té úloze vrátit. Takže takhle to funguje pro ty studenty. A dále, když ten student něco vypracuje, tak má možnost shlédnout i svoje výsledky. Vzhledem k tomu, že nic nemáme vypracovaný, tak v těch mých výsledcích nebude nic, ale uvidí seznam úkolů, který je stav a čeká. Jo? On vidí, že
vysvětlovala lekce, jaký to je druh úlohy, jméno té úlohy, a potom, až vy mu to ohodnotíte, úlohu například, tak uvidí i hodnocení. Buď to na kolik procent to splnil, anebo uvidí tu známku, pokud v rámci toho tam známku. A nebo nějakou poznámku, kterou jste těm studentům chtěli sdělit. Tak, když takhle dá zavřít, tak se znovu vrátí zpátky k těm úlohám. Což se může stát a pravidelně se třeba občas stává, pokud někdo má neaktualizovanou verzi Smart Class, to znamená ty učebny, které jsou rok starý a tak dále, tak se může, nebo stává se to občas, že se vytvoří cvičení a tomu studentovi, když si to otevře, tak se mu zobrazí špatně. To znamená, že ten student by to měl zavřít, tu úlohu, například teď se mi zobrazila špatně, sice ne, ale jakoby, a tady mám refresh. Jo, pokru šipka. Tak to je refresh button a ten vám to všechno zase obnoví a vrátí se zpátky k tomu cvičení. To je v případě, že nastanou nějaké komplikace, říká, je to vzdálený přístup a stává se, že například to cvičení se otevře a teď tam půlka třeba není zobrazeno správně, tak by se to, tak má tu možnost, že z toho to cvičení vypne a takhle resetuje. Nicméně nestává se to pravidelně. Zřídka kdy. Tak, mám takhle tuhle tu možnost. Teď, jak jste viděli, tak mám tady lekci číslo 2, tak já ji taky přiřadím. Tak, a teď, například teďkonc lekci číslo 1, vypršel jim čas, ručně to můžu vypnout tak, aby se k těm lekci už nevrátili a pokračovali dál. Tak, mám tady možnosti dvě. Aktivní je, když je úloha aktivní, tak lekce aktivní, tak my ty studenti s ním můžou pracovat. V případě, že já dám neaktivní, tak ten student už neuvidí lekci 1. Teď uvidíme, jestli to tak. Jako aktivní. Důležitý je si uvědomit nepřiřazeno. A pokud já bych dal nepřiřazeno, tak mi to dám uložit, tak mi to nabídne, k této lekci byly přiřazeny jedna nebo více úloh a mohou obsahovat výsledky studentů. Zrušením přiřazením lekce dojde ke smazání všech reakcí studentů a úlohy v lekci obsažených. Takže já to nechci, protože chci ponechat ty výsledky těch studentů a proto tu je ta možnost, že tu lekci dáte jako neaktivní. Jo? V případě, že vám nejde teď o výsledky a budete chtít studentů znovu poslat ty samé úlohy, jo? Nebo tu lekci dám nepřiřazeno a budu chtít, tam nejde mi o výsledky, ty se smažou a teď jim tam přidám, budu mít v těch seznam úloh, budu mít další cvičení, které jim budu chtít nahrát do té lekce číslo 1 a zároveň jim tam budu chtít ponechat tyhle ty tři lekce nebo jednu vyhodím, ty tři aktivity a jednu jim například vyhodím, jo, a přidám tam další k opakování, tak bych to všechno udělal a znovu bych dal, že chci tu úlohu přiřadit a tím se mi stane aktivní. Jo, tak. Takže takhle to funguje v případě, že chci těm studentům vlastně na dálku posílat úlohy. Tak, teď když budeme pokračovat dál, já tady samozřejmě vidím v kolonce, tak, kontrola výstupy studentů, má možnost vlastně pracovat s jejich výsledky. Tak, a to znamená, že já sice tady nebudu mít zatím nic, takže já když si otevřu to první cvičení, tu první úlohu, tak, a
a tady má možnost už hodnotit, vybrat si studenta a hodnotit výsledky, vzhledem k tomu, že mám v té třídě uložený jenom jedno studenta, tak tady vidím jenom student 1, nějak bych měl seznam studentů. Tak, díky. Tak, a teď budeme pokračovat dál. Já si akorát jenom omlouvám se, tak vám připojím baterku. Tak já tady k tomu jenom doplním, vlastně tady ten systém primárně je dobrý používat na úlohy, kde ty děcka nebo ty studenti mluví, případně poslouchají. Jako doplňovačky a takovýhle věci je spousta systémů, který jako vám to umožní taky a možná i jednodušeji. Takže opravdu používejte to hlavně na to, aby ty děcka z domu mohly vám namlouvat cvičení a ideálně tam jsou dobrý i ty úlohy na to volné mluvení, kdy oni vám prostě na základě nějakého obrázku nebo na základě videa zpracují video nebo audio výstupem, co k tomu řeknou, k tomu cvičení, nebo jaký k tomu mají nápady. Tak tady zrovna mám jedno cvičení. Tak tohle jsi měl na mysli, Romane? Něco podobného? Jo, to je přesně ono. Jo? Jednoduchý zadání, obrázek a popsat, buď to s jasně daným pokynem, jak namlouvat, anebo prostě úplně volně. Tak, přesně tak. Ano, přesně tak. Roha má pravdu. Já například se studentama teď já využívám různý takový ty, ty doplňovačky a tak dále. Využívám stránky jako je Help for English, kde mají plno takových doplňovaček testů, který jim okamžitě vyhodnotí a tak dále. Jinak, což super v tomto programu je, že právě můžete připravovat takovýhle cvičení na tu konverzaci, na to mluvení. Jo? A nahrát jim tam, stáhnout z YouTube, to se podíváme, hudbu připravit jim takové na poslech cvičení a tak dále, nebo vy můžete nahrát video sebe a jakýmkoliv otázky a oni s vámi budou vám jako budou odpovídat. Což je hlavně primárně k tomu, abyste ten program využívali k tomuhle a pro toho studenta to bude daleko větší challenge, než když si tomu sedná teď vyplní x cvičení. Ale je jedna věc, na kterou jsem narazil, a budete určitě, jak na to narazíte, že studenti vám budou říkat, já nemám doma headset, můžu poslouchat, ale nemám mikrofon a tak dále. Pokud mají, že jo, notebook, tak to snímá, že ten mikrofon z webkamery, v případě, že nemají ani to, nebo nemají tu možnost, ale mají možnost připojení k internetu, tak proto tam například mám, bych jim tam nahrál i zároveň i tyto cvičení, ke kterým nebudou potřebovat mikrofon. Takže jako vydám prostor všem, aby s tím mohli pracovat. Ale už samozřejmě ten student omezený, protože může tvořit jenom některá ta cvičení. Tak, takže takhle to vypadá. Takže já jako učitel mám tu možnost takhle sledovat ty výsledky, takže nemusím čekat, až to všichni studenti vypracují, protože se vždycky najde nějaký jemani, který to prostě nehodlají dělat. Takže já mám tu možnost tím to rovnou vlastně hodnotit nebo počkat nějakou chvilku, že to budu mít už třeba z 15 studentů, už budu mít 10 zpracovat, takže já už jim to hodnotím a vyhodnotím a můžu pracovat dále. Tak, já pak mám tu možnost, a to znamená, že když se vrátím zpátky do toho zadávat úlohy, tak tady dole, vidíte, tak tam mám taky, je to udělané jako test, je tam A+. Já když se na to kliknu, tak já můžu stáhnout vlastně výsledky těch studentů. Jo, a to znamená, že oni dokončili třeba lekci 1, dokončili už lekci 2 a já tím pádem mám to vyhodnocení a budu chtít si stáhnout
stáhnout jejich výsledky, tak tu možnost tady mám. Označím si, jaký úlohy budu chtít zahrnout do toho hodnotícího arku, který se mi stáhne, a dám zobrazit přehled hodnocení. Ono to vypadá takto, budou tam procenta, a teď si já můžu dát uložit přehled hodnocení. A to se mi uloží a otevřu si to jako excelovský soubor a mám to uložený. To znamená, že by přišli rodiče nebo pro mě jako materiál k hodnocení, tak všechno mám uložený ve svém počítači a můžu si to posléze vytisknout. To je dobrý v případě, že já budu chtít... Ajaj. To je dobrý v případě, že já budu chtít... ty lekce dát jako nepřiřazené a nebudu chtít přijít o ty moje výsledky, o ty výsledky těch studentů. Takže si to takhle stáhnu v průběhu časem a postupně a tím pádem, kdybych nechtěně dál, že to nepřiřadím a teď dám smazat všechny výsledky studentů a pak si jako budu vzpomenu, že a je, potřebuju ty výsledky, tak je mám uložený. Tak, jak vidíte tady, jak přesně říkal Roman, čekat, protože vidíte, že mi to tady svítí šedě, já jsem z toho viděl nechtěně, že chvilku počkat a ono se vám to pak, mělo by se to pak připojit. No. Tak já tady ještě dodám, že tam je varianta, že ty děcka můžou pracovat na aplikaci, protože SmartClass má i aplikaci, akorát tam byste museli v koordinaci s vaším asi ICT koordinátorem nebo nějakým ajťákem, který to má na starosti u vás na škole, zjistit ty přístupové údaje k tomu vašemu serveru, které se zadávají v rámci té aplikace. Takže je možnost i, že ty děcka by pracovaly na mobilu s aplikací, protože jelikož to ještě pořád jede na flashi, i když už je vlastně vydaná nová verze, která by měla jít na jakýmkoliv zařízení, ale ta bude uvolněná během několika měsíců, tak v současné době by nemohli pracovat na mobilním zařízení, protože ten flash vůbec nepodporuje. Teď koukám, no. Vy to opravdu skutečně nemáte jak existit, než ani když se přihlásíte přes administrátora, takže ano, přes ajťáka, ten má to znamená, že já třeba, když se tady rozkliknu, tak mám tady přístup školní server, homework server, takže aby to bylo propojený, takže tím pádem něco podobného, on všechno tohle zná. V případě, že by neznal, tak se ozvat vašemu technikovi, který vám spravuje učebnu, technik AV Media, a ten to všechno bude vědět, oni to všechno, když jsou na cestách, tak to okamžitě se otevřou notebook a prostě jeho tablet a všechno vám dokážou zjistit pro to ajťáka. Tak. Takže já se tady přihlásím. Tak, já jsem se zmiňoval, že bychom, že tady je vlastně, jak například pokud budu tvořit na poslech cvičení a tak dále, tak vám jenom chci ukázat, a Roman určitě doplní, vám chci ukázat, jak s tím pracuju. Já například k tomu, abych si stáhnul jako MP3, hudbu, cokoliv, tak k tomu používám, protože nemám rád stránky online s reklamama a různě se mění a tak dále, tak používám primárně program, který tady mám, jmenuje se ClipGrab a vypadá to tímto způsobem. Já si ho stáhnu, je zdarma ke stažení samozřejmě, pokud si zadáte do vyhledávače ClipGrab, tak se vám zobrazí, tak vám to vyhledá, můžete si ho stáhnout, je zdarma, je bez reklám a postupně vychází aktualizace. Dneska jsem například aktualizoval ten program. Tak, to znamená, že já si najdu na YouTube, a je to jednoduchý, stáhnu si, takhle překopíruji si celý
Jo, tady vidíte, že mi hlásí mi tady už, jo, že už poznal, že jsem uložil. Stránku, překopíruju si to, ono si to vyhledá, počkám chvilinku a tady mi to nabídne mi to možnost, jestli chci stáhnout jako video, nebo jen jako MP3, MP4, jakkoliv, nebo originál, tak bych jako MP3, kvalitu si tady můžu nastavit, jo, a dám si stáhnout klip. Nabídne mi to, kam to stáhnout, a to dám na plochu. Tak, a teď si počkám. V případě, že se stane, že třeba, já nevím, já když stahuju třeba videa, protože jim budu chtít třeba dělat úlohu na True False a je to na poslech a běží jim tam video nějaký, tak nebo jo, tak mi tam běží video, tak stáhnu celý ten klip s videem a stane se mi, že se podezřele rychle stáhne. Jo, to znamená, že tam došlo nějakému chybu ve spojení, při stahování a tím pádem tady se to jeví jako hotový, ale stáhnu si to znovu a je to v pořádku. Tak, mám to stažený. Tak, anebo to je například pokud takhle vám nevadí používat program, anebo jako já mám ten clip grab a mám to tady stažený. Tak, a zase Roman preferuje i online, jo, kde můžete Roman ze stránek stahovat. Já jsem tady například teď zrovna rychle našel YouTube MP3 video converter a to s tím, že jsem si napsal do vyhledávače Google stahování z YouTubeka online, zdarma a tak dále, různý takovýhle pojmy. Tím pádem mi to nabídne x stránek. Já třeba našel jsem tento, zase stáhl, jo, překopuju si tam tu stránku, řeknu si, že si chci ten odkaz tomu videu, MP3 a dám convert a tím se mi to stáhne. Zeptám se Romana, jestli máš nějaké jiné lepší stránky? No, tady k tomu asi spíš to je na každém uživateli, aby si to prošel, protože každému vyhovuje trošku jiný prostředí. Někomu vyhovuje opravdu jednoduchý prostředí, jako třeba tady, kde prostě jenom vyberete, jestli MP3, MP4 a nic víc nemusíte řešit. Některý onlineový nástroje umožňují detailnější nastavení, co se týče kvality. Teoreticky jsem narazil i na systém, který umí dělat i stopáž a podobně, ale to zase třeba nemusí vyhovovat někomu, kdo opravdu chce jenom v rychlosti stáhnout to video nebo tu MP3. Takže je to spíš na tom, že si to projdete, jak jsi říkal, zagooglit si trošku a během chvilky narazíte určitě na nějaký přívětivý systém, který vám to umožní online. Tak já když to třeba tady takhle najedu, tak mám tady X, který mi to umožňujou a říkám, tím, že jich je hodně, tak někteří samozřejmě využijí to, že tam je nějaký reklám a pak máte to štěstí, že třeba narazíte, jak říká Roman, kde máte plno funkcí, kde vám to umožňuje práci s tím videem, s tím klipem. A já zase, protože to tak já zase radši, když mám program nainstalovaný a funguje, už ho používám hodně dlouho a je v pohodě. Tak, mám to tedy jenom takový opakování. Stáhnul jsem si to, teď budu chtít vytvořit úlohu, říká na poslech, tak já si ty materiály musím importovat. To znamená, že já teda import dokumentů a jsem v té liště, jak jste určitě jste všichni prošli školením, jak vytvářet materiály, tak jenom na pro zopakování vytvářet, importovat materiály. Tak, a mám tady vyber video, vyber audio, obrázek nebo PDF-ko. Tak vzhledem k tomu, že chci MP3, tak audio. Tak já ji musím samozřejmě najít, já bych stáhoval jsem ji na plochu. Tak. A dám otevřít. A tím se mi to už stahuje, importuje. Tady nevím, do jaký míry nebo kolik tady máme, řekněme, mírně pokročilých, více pokročilých uživatelů Smart Class Robotelu.
Takže jako pokud někdo s tím začínáte, tak jenom upozorním tady vždycky, když chcete tvořit to cvičení, musíte si nejdřív stáhnout nějaký soubor nebo mít nějaký soubor, na základě kterého tvoříte to cvičení. Jo? Není tam jakoby, nebo vychází to z toho, že vždycky ty žáci by měli na něco reagovat, jo? Proto toto je takhle udělané. Takže musíte mít nějaký podklad, na základě kterého oni budou vypracovávat tu úlohu. Takže ideálně nějaký obrázek mít připravený nebo sadu obrázků, který tam vždycky dáte a pak tvoříte to cvičení. Tak přesně tak. Já jsem například, když jsem tvořil právě tu úlohu na řazení například počítatelná jména, tak jsem nepotřeboval mít nic, ale vzhledem k tomu, že prostě do toho tvůrce cvičení se vám neotevře, dokud si nestáhnete nějaký soubor, přes který ho otevřete. To znamená, že jsem si prostě stáhnul z obrázku Google nějaký obrázek, ten jsem si naimportoval, vypadá to tedy takto a dal jsem si vytvořit úlohu a tím pádem už mám možnost, jaké úlohy si budu chtít udělat. To znamená, že přizadování dle kategorie, jo, například tu počítače nepočítatelná, ale vzhledem k tomu, že jsem si stáhnul tu MP3, tak vám jenom chci ukázat, tak teď se mi tady stáhla, tak, abych se dostal do toho tvůrce cvičení, tak já buď to poklepu takhle na název a dám vytvořit úlohu, anebo to přetáhnu přetažením. Pokud jste měli například školení s Veronikou Biskupovou, tak to třeba to tímhle způsobem ukazuje hlavně, tak tady máte možnost průvodce úlohou. Tak. Takže. A teď co s ním? Já například budu chtít například doplňovačku základu toho poslechu. To znamená, že studenti poslouchají a doplňují, co slyší za slova. Nebo taky se dá udělat, že tam vlastně řadí věty. To znamená, z té písničky, ty sloky tak různě řadí, jak jdou za sebou. Takže i takováhle možnost je. Já když dám tu doplňovačku, vytvořím úlohu. Tak, instrukce pro studenta. Tak a teď konc tady. A jakým způsobem, teď si najdu text té písně, já to dělám prostě jednoduše copy-paste, takže já jsem si tady našel, napsal jsem si to do vyhledávače High School Musical Miss Together a teď jsem si tady našel celý ten text písně, tak já mám tu možnost, že si to takhle skopíruju. Tak, si tady označím a dám přidat. Tak, mám to tady, můžu to samozřejmě ještě upravit, jo, pro ty studenty, tak aby to mělo nějaký lepší smysl, aby to neviděl jenom jako celý text. Tak, a teď, aby ten systém poznal, jaký slovo mají studenti doplnit, tak musí být ty slova, musí být v hranatých závorkách. To je také opakování, ne v kulatých, ale v hranatých závorkách. To znamená, když mám českou klávesnici, tak je to ten, tak je tam klávesová zkratka. A takže třeba chvíličko fan. Tak a je to ten pravý alt, zmáčknu a F a G. Takže pravý alt a G. A tím jsem si dal na ty závorky slovo fun. A vidíte, dolů se mi hnedka zobrazilo slovíčko fun. A ono to samozřejmě, pokud se vrátíte, teď si udám třeba, tady mám další třeba, že dáme slovíčko kam, tak je tam do ty závorky. Tak. Tak mám první fan, pak tam. Pokud se rozhodnu, že například dám i nějaký slovíčko fan, tak se mi to zase znovu přečísluje všechno automaticky. Jo, to znamená jako jednička, přesně tak, jak jdou ty slovíčka za sebou. Takže tímhle způsobem jsem vám chtěl jenom ukázat, je to znovu, je to tam klávesová zkratka, hodně se tady na školeních, je to ještě česká klávesnice, jak je to pravý alt a F a G. Takže
Takže to je tak zkrátka pro tu závorku. Já ještě doplním, jakoby, počáteční závorka je pravý alt plus stisk klávesy F a ukončení závorky je pravý alt a zároveň stisknutí klávesy G. Pokud někdo je zvyklý na tu variantu této obsluhy těch klávesových zkratek, tak úplně stejně to funguje, když zmáčknete vlevo Ctrl a Alt držíte a k tomu zase F začátek závorky a potom Ctrl Alt držíte a k tomu G konec závorky, funguje to úplně stejně. Ještě Kubo tě poprosím, ukaž tam, což taky není špatný, třeba pro mladší děcka, že vy to tam můžete takhle nazávorkovat a nechat tam třeba první písmeno jako nápovědu toho slova. Jo, že tam je i tato možnost. Když tak to ukáž na nějakém slově. Jo, že tam necháš první písmeno. První písmeno, jenom. No, že jim necháš jako nápovědu. No. Na nějakém dalším slově můžeš. Ty počkej, teď konc. Do závorky ne? Ne, tu závorku udělíš až za to háčko. Za to háčko, ano. To je bylo záblivý slovo, tak. Jo, a teďka to jenom překlapni na ten náhled, aby bylo vidět, jak to je v reálu. A to znamená, že ten žák už tam dopíše jenom ta chybějící písmena, to první tam vlastně bude. Přemýšlel, jak jsi to myslel. Tak, ano, přesně tak. Což je docela super. Jo, to jak pro ty malý. A zase mně se líbí zase ta možnost, kde můžete právě řadit, protože nemusí takhle slovíčka, ale můžou řadit dově, takže pro ty malý je to taky i super. Takže takováhle možnost tam je, takže tím pádem student by si tam právě dopsal. No a tím pádem ono mu to vyhodnotí. Takže tam je takováhle možnost tam je. Nenapadá mě, co víc bych vám takhle k tomuhle tady ukázal, tyhle z té úloze. A důležitý je, taky si vědomi, některý učitelé hledají uložit, jo, aby se jim to nesmazalo. Ne, v momentě, kdy dáte zavřít, tak se vám to automaticky uloží. To znamená, kdybyste si vytvořili nějakou úlohu, teď byste ji vytvořili špatně, tak ji můžete rovnou tady vymazat, ale pokud byste dali zavřít, tak se k ní můžete zase automaticky vrátit. A teď uvidíte teďkonc seznam těch úloh, že tady mám High School Musical a když si to otevřu, tak se mi to vlastně, ty úlohy se vám, hotové úlohy se vám ukládají, nebo i nehotové úlohy, které máte rozpracované, se vám ukládají do těch seznam úloh, to znamená toho druhého sloupečku napravo. Tak, no a já pokud bych dal vymazat, tak by se mi to vymazalo celý z tohohle, z těch seznam úloh. Ten soubor vám tady zůstane, to znamená, že je dobrý občas si to tady promazat, abyste tam neměli mraky souboru a pak to složitě nemazali. Nejde to smazat všechno najednou. Tak postupně. Tak já ještě tam doplním, co třeba dost často dělám, že na jeden soubor udělám klidně i víc cvičení, jo? Že to není jako jeden soubor, jedno cvičení, ale když se to rozklikne právě, dám jakoby přiřadit úlohu, tak tam je tady ta varianta, že já znova na ten samý soubor můžu udělat jiný cvičení a vždycky otázka, jaký cvičení mám dělat na video, jaký cvičení mám dělat na MP3. Prosím vás, není to nijak daný, jo? Ten systém je úplně variabilní. A je to jenom na vás, co vy si vymyslíte, co je všechno možné. Takže opravdu třeba na tuhletu MP3 můžete udělat 6 cvičení, každý bude úplně jiný. Jo, takže není to nějak vázaný, co patří k MP3, co patří k videu a tak dále. Prostě to patří k obrázku. Všechno jde kombinovat v podstatě se vším, pokud tam máte proto ten nápad. Takže je to o tom vyzkoušet to, podívat se, jak to vypadá z pohledu toho žáka v tom náhledu a jestli vám to dává smysl. Ale opravdu není to nějak daný, že k tomuhle typu souboru patří tento cvičení. Jo, například přesně tak. K tomuhle typu můžeme se vytvořit, musí psát slovíčka, jak jsem mluvil o tom zrazení těch vět. Takže mám zase tady možnost nějakou instrukci a dáš dám náhled, tak zase by to vypadalo tímhle způsobem, takže student by poslouchal a teď by takhle řadil, jak to jde za sebou.
Jo? Takže i takováhle možnost tady je. A jak říkám, vám přesně vyberete si, co s tím chcete udělat. Zamyslet se nad tím, mám tady soubor video, mám tady, nebo mám tady MP3, mám tady obrázek. Takže co chci dělat, jo? Tak. Co dalšího třeba mám rád, když třeba studenti mají tu možnost, když jste takhle na to vzdáleně, tak práci se slovní zásobou. Teď já mám hodně studentů, teď každý máme, hodně studentů, kteří mají nějaký poruchu učení a když vypracujíční nejvíc a učiteli, tak mají tu možnost, vlastně nemají tu možnost, třeba ty rodiče neumí anglicky a teď jim jde o tu výslovnost. Tak dobrý jsou, že jim připravíte ty cvičení na tu výslovnost, jo, například. Já tady zrovna mám zase jazykolamy, jo, ale takže mají možnost takovéhle cvičení. Jakým způsobem takovéhle cvičení připravit? Dostal jsem se k němu, že jsem si tady stáhnul obrázek, nějaký soubor, abych vytvořil, abych se dostal do tvůrce cvičení. Takže jsem tady stáhnu z Google obrázek. A tady mám poslechy, psaní, kvízy, audio, video, výslovnost, jde o tu výslovnost, co znamená. Tak, a mám tady poslouchej a mluv. A to poslouchej a mluv, to hlavně používám. Mám si tady jaký jazyk, to znamená jako angličtinu. Tak, English United States například ponechám. A teď dám vytvořit úlohu. Tak, teď tady mám. Jo, dám instrukci pro studenta. Tak, a teď tady mám například, navolím si ty slovíčka, které bych chtěl, aby používali, to aby věděli, tak třeba. Jo, u těch zrovna, těch třeba malých, jo, tak. Dám náhled, no a ten student se vidí tímhle způsobem. A já si tam vlastně překopíruju co slovní zásobu, kterou chci, aby pracovali doma. Student si poslechne. Posléze zmáčkne klikni a mluv. Hello. A ten systém vyhodnotí. Mě to asi nevzalo. Vyhodnotí, na kolik procent to řekl správně, a nebo jak to řekl jinak. Jo? Takže i tím způsobem to takto funguje. Takže takhle z práce se slovíčkama, to znamená, že bych tím tam nahrál domácí procvičení zase slovíčka, jo, slovní zásoby a tím pádem můžu procvičovat výslovnost. Jo, do nekonečna. Takže i takováhle možnost tady je. Tak. A pro tu práce na doma. Tak, prosím tě, jenom tam byly dotazy v chatu. Za prvé, bych chtěl znova použít cvičení, které už mám přirazený. Tak jak to udělat? Dostaneš se do sdílených dokumentů, asi ho koukám. Jo, tak já už se tady další. Já jsi to ukázal, to, co jsi teďka vytvořil, ten High School Musical, jak třeba použít znova. Jo, jako jo. Další cvičení do jiné lekce, řekněme. To znamená, jasně, to znamená, že já mám přeřazenou v nějaké lekci a budu chtít to cvičení znovu použít pro jednu třídu. Zrovna High School Musical tam máš dvakrát, zkusíme možná ten jazykola. Já vymažu. Takže no, dobrá, takže tady mám jasně toto cvičení například a budu ho chtít, mám ho teď přes jako pro šestý ročník Grade 6 a budu ho chtít použít jako pro jiný ročník, takhle tím mám myšleno. Buď to, anebo ať nemusíš přeskakovat mezi ročníkama, přiřadit ho znova ještě do další lekce, jakoby to samý, řekněme, na zopakování. No. Přes sdílený soubory v rámci školy, jo? Když si půjdeš na import materiálu a zobrazit sdílené dokumenty. Tak bys měl vidět... Tady mám ty sdílené dokumenty. No, svůj účet a tam... Sebe.
tak. Sebe a tam mám tady Great Six materiály a vidím tady, ano, a vidím tady svoje, já jsem teď řekl, ano. Tak. Vy totiž... No teďka chceme úlohu, ale hotové. Já soubory, to jsou ty soubory, ze kterých tvoříte ty úlohy, to znamená, že jste hotový úlohy, to znamená, dáte si úlohy, teď tady máte... Tak, hotovou úlohu, přesně tak, že mi to se zdají zaškej úlohy a teď Tongue Twisters, například budu chtít tuto úlohu a budu ji chtít použít, tak ji můžu pak přidat. Jo, můžu se na ní podívat, můžu tam se podívat jako na náhled, jestli to je ona, v případě, že to je ona, tak ji můžu tady přidat. Jo, a takhle to funguje, když třeba budete chtít stahovat od jiného učitele, jo, vidíte, a už se mi to tady stáhlo, jo, do těch hotových úloh. V případě, že budete chtít, jo, a teď mám tady zase, můžu to přiřadit k další lekci, jo, a v případě, že to budu chtít stáhnout od jiného uživatele, tak zase mám tam i jiný učitele, to znamená zase sdílené dokumenty a teď si najedu, budu chtít si něco vybrat, zrovna nebude nic určitě, tak nebo jedna stopa a můžu si to přidat. A je důležitý si uvědomit, abyste nestahovali media server, ale abyste to měli u těch úlohách. Takže to je například to tímhle způsobem. Samozřejmě pokud, já se to přemýšlel, pokud už máte tu úlohu použitou, jo, například tady přiřadím, máte ji přiřazenou, a tak dále, tak už samozřejmě není tady nějaká možnost, kdybyste skopírovali nebo jo, tu danou úlohu a použili ji znovu. Musíte ji tím, že to máte všechno uložený, tak to musíte opravdu skutečně jedině přes to vytvářet, importovat dokumenty, zobrazit sdílené dokumenty a co to seklo? Smíte ho tolik zahřívat, on pak se sekne. Takže on se chůz pamatuje, tak přesně z dobré sdílené dokumenty a tam uvidíte všechny vaše účty, jo, protože to je napojené na vaši školu, že tam uvidíte všechny účty všech učitelů. Tak je tu nějaký další dotaz? Jo, to. Tak. Máte někdo nějaké další dotazy? Nevím, co se to tady. Tak, je tam další dotaz, Kubo, když nahraje hodnocení zvukem, jak se to zobrazí asi studentovi, jak to vypadá z pohledu studenta? Jo, tak student by si to měl poslechnout. Můžeme to určitě vyzkoušet. Přeřadit jenom kratěvčky nějaký vzkaz a jak to vypadá teda z pohledu toho studenta. Jinak není špatný to, co vlastně tady má Kuba. Vytvořte si nějakého jakoby virtuálního studenta, na kterém můžete tyhle ty věci testovat. Jo? Není to nic špatného a jakoby pomůže vám to pak v té orientaci. Já se jenom jako student jenom přihlásím a jenom v rychlosti tam nějaký, něco tam nafrkám do nějakého cvičení a zkusíme to hodnocení. Například takhle, aby to mělo co hodnotit. Tak. No nech tam klidně nějakou nepřirozenou, myslím si, že by to mělo vzít. Jasný, zkusíme. Tak, no, takže dokončil jsem úlohu.
mohu zavřít okno úlohy? Ano, ukládám. Už jsem ji odeslal. Když si otevřu znovu, nemám odeslanou. Jo, tomu studentovi se okamžitě zobrazí to hodnocení. Ale teď vám jde vlastně samozřejmě o to vaše hodnocení. Takže. Mám zavřít. Tak teď doufám, že se mi už zaktivoval tak. Takže já se přihlásím jako učitel. Tak, jdeme na to. Tak, kontrola a tuším, takže to bylo tady toto. Tak, mám to tady. Tak, mám možnost, jak to ohodnotit. Mám tady možnost 70% získal, tak teď konc, mám tady možnost toto smazat, napsat tam známku, například, jo. Teď, když vy si stáhnete ty výsledky do Excelu, jak jsem vám ukazoval předtím, to znamená stáhnout si ty výsledky všech studentů, tak se vám to stáhne tím, že se vám to pak ale zobrazí, kdybych bych tam dal známku dvě, tak dvě a bude tam u toho procenta. Tak to je jenom, protože ono to skutečně si myslí, že prostě to tam je jako nadefinovaný, že skutečně jenom známkujete procentama. A takže tam jenom, abyste se nedivili, že tam bude dva minus procent, jo, takže to pak si to můžete smazat, že jo, v tom souboru. Tak, ale jinak student vidí takto. Můžu mu tam napsat nějaký vzkaz. Tak, když dám uložit. Tak Kubo, tam jde ještě primárně asi ten dotaz zněl, když to hodnocení namluvíš, to jak se to mluví studentovi. A teď to vyzkoušíme. Tak, ahoj studente, tak cvičení jsi úplně nezvládl. Tak dáme stop, uložit. To bylo hezké pozitivní hodnocení, to si myslím, že by se... Tak to si člověk musel být pozitivní. Takže, tak, má tam také nějaké hodnocení, zkusíme to, jak se mu to zobrazí. Tak. Student. Tam obnovit, já doufám, že nebudu muset z toho jako vyjet. Mé výsledky. Ještě teda zareaguju na chat mezi tím. Tam jako, no. Já jsem říkal, že primárně to používám na mluvení. Standa tam píše, že u nich prvostupňové učitelky vytvářejí super úlohy na kvízy i pro prvňáčky. Jo, je to o tom, jak to pojmete, nemusí, a předpokládám, že u Standy na škole to nevyužívají jenom na cizí jazyk, ale i na jiný předměty, takže opravdu to využití je o tom, jak vy si to najdete, jo, je to opravdu variabilní. To, jak to využijete, je opravdu čistě na vás. Jo? Takže je tam i ta cesta využívat to jako systém pro další předměty. Tak tady bych chtěl mít to hodnocení. Já jsem ukazoval, když se ten student dá moje výsledky, tak on tam neuvidí, on tam uvidí jenom ten vzkaz, který jste napsali, a to hodnocení. Jo? To je to, co vám chtěl ukázat první. Takže tady to nehledá, ale hledá to, když si znovu poklepe na to cvičení, kde má to slovní hodnocení. V tomhle tom zase nechápu proč, nevidím v tom takhle logiku, proč by si to nemohl otevřít prostě v mé výsledky a vidět tam všechno, takže takhle. A tím způsobem jsem to... Tak, takhle ten vzkaz od vás uslyší, jo, takže musí si ten vzkaz, a to znamená, že jim to musíte říct, protože jinak pokud oni si otevřou jenom mé výsledky a zajímají jenom výsledky a třeba vzkaz od vás nebo známka, tak si poklepou na to jenom na to mé výsledky a uvidí tam jenom toto. Já nechápu, proč tam nepřidali ještě jednu prostě možnost, že si poseknout si vzkaz, jo. Tak, ale na druhou stranu je to zase, v druhé věci je to zase plus v tom, že si budu hrát na normální učitele a tak mu to rovnou můžu vysvětlit. Takže bych mu vzkaz, kde bych mu vysvětlil, jo, co je počítatelný a znovu bych zopakoval tu látku, jo, například. Takže proto, a on to aspoň má před sebou. Takže tím si myslím, proto to tak neudělali. Stačí vám to takto?
No, takže student vidí vyloženě, má tu práci před sebou, což je fajn, a ještě k tomu vidí vzkaz, známku a když jim tam nahrajete, proč to měl špatně, vysvětlit mu důvod, tak to vidí všechno před sebou. Samozřejmě nemá už možnost si to cvičení znovu vypracovat, aby si to znovu jako opravil, jo, třeba. Takže to byste museli právě celou tu lekci, nebo tam naimportovat znovu to cvičení, jak byl dotaz, že naimportujete znovu to stejné cvičení přes sdílené soubory a nahrajete to do další lekce, jako znovu opakování. Takže to je taky možnost. Takže pokud bych připravoval plnohodnotnou lekci pro studenty, tak si připravím třeba lekci 1, bude korespondovat s lekcí v učebnici, budu tam mít poslechové cvičení na práci s výslovností, to znamená slovní zásobu, tam nahraju studentům a pak bych udělal třeba doplňující lekci, kde bych chtěl další úlohy k danému pravopisu, který se probírá a potom bych udělal i několik hlavně sady cvičení na konverzaci, na mluvení, na poslech, jo, takže bych jim takhle nahrál sady cvičení. Ty přípravy, vlastně, které vy teď budete tvořit, tak se vám uloží a máte k použití pro další ročníky, takže opravdu to není, netvoříte to zbytečně. Takže pokud nemá Roman něco co dodat, tak takhle je to od nás všechno a rádi zodpovíme na dotazy. Takže mám moc krát. My si myslíte, kam nasdílíme ten záznam, tak vám pošleme odkaz do e-mailu. Případně uvidíme, jestli se domluvíme, jestli to bude i na stránkách ve škole, to budeme řešit teprve, tak to vám nemůžu zaručit. Jo, nahlásíme. Takže pokud byste samozřejmě měli zájem o další webinář z práce s tvorbou úloh nebo tak dále, tak není problém, s Romanem můžeme připravit cokoliv, takže rádi vám pomůžeme. Takže to je od nás opravdu všechno. Snad to zvládnete, pokud by vám opravdu nastaly nějaké technické potíže s připojením, s čímkoliv, tak co se týká těchto technických věcí, se obracet na první na ITáka školy a potom, pokud by se nevěděl rady, tak okamžitě zavoláte na technickou podporu AVMDI a ty se okamžitě na to vrhnou, oni mají vzdálený přístup k učebnám, takže vám to, takže jsou, mají přístup a můžou vám to opravit vzdáleně. V případě, že to je opravitelný vzdáleně. Tak, já taky poděkuju za příjemnou hodinku s vámi. Pokud teda nemáte žádné dotazy, tak tím křížkem můžete ukončit meeting a budu se těšit někdy případně naslyšenou nebo i na viděnou. Za mě také děkuju vám moc za váš čas a kdyby cokoliv, napište nám a mějte se krásně. Kubo? Ano.